Třetí jízdní řád roku 2018 načneme DLCčkem Rise of the Tomb Kings pro strategii Total War Warhammer 2. To do hry přidává stejnojmenou frakci, nebo lépe řečeno frakce. Každý z čtveřice nemrtvých králů má totiž určitou specializaci a bonus pro určité jednotky, vlastní schopnosti, pasivní efekty a tak podobně. Za mocné vládce si zahrajete buď na mapě z Eye of the Vortex, či v režimu Mortal Empires. Od tvůrce Zeldou inspirované Legend of Princess přichází další pixel artová akční adventura Iconoclasts. I tentokrát se švédský vývojář Joakim Sandberg drží charakteristické Super Nintendovské estetiky a představuje nám hru zcela nepokrytě inspirovanou Metroidem, Castlevanií a jinými klasickými 2D akčními plošinovkami. V Iconoclasts nás tak čeká hodně prozkoumávání, sem tam nějaký puzzlík, vylepšování zbraní a hlavně kupa rozmanitých bossů. A v duchu velebení starých klasik se nese i hra Lost Sphere, ta si ale za svůj vzor bere spíš legendy jako Final Fantasy či Chrono Trigger. A že jsou legendární japonská RPGčka vývojářům z Tokyo RPG Factory blízká, předvedli už loni s velmi dobře hodnoceným titulem I Am Setsuna. Lost Sphere nebude jeho přímým pokračováním, ale zatím to vypadá, že nabídne velmi podobný zážitek. Pokud tedy máte náladu na pár hodin zabřednout do tahových soubojů a patřičně výpravného anime příběhu, bedlivě vyhlížejte 23. leden. Mix her Stardew Valley a Animal Crossing. Tak by se dala ve stručnosti popsat hra My Time at Portia. Tahle budovatelská open world survival akce z dílny studia Patea Games před pár měsíci dosáhla svého kickstarterového cíle a její vydání se tak nezatržitelně blíží. Jak jste už z traileru asi vydedukovali, v My Time at Portia půjde především o těžení surovin a budování vaší farmy. V tomhle postapokalyptickém světě ale nebudete jen okopávat záhonky motyčkou, dojde totiž i na výzkum a stavbu pokročilé technologie, která vám všechno to farmaření značně usnadní. A pak je tu samozřejmě spousta komunitní interakce ve stylu již zmíněného Animal Crossing. A dojde i na prozkoumávání nebezpečných dungeonů, které ukrývají ty nejvzácnější suroviny. Hororovou VR adventuru The Impatient jsme v jízdním řádu již avizovali někdy v polovině listopadu, jenže Sony ji pár dnů před vydáním odložila na nový rok. V mezidobí mnoho nových informací na povrch nevyplulo. Víme, že se děj odehrává v psychiatrické léčebně Blackwood, tedy v tom samém zařízení, které o mnoho let později prozkoumáváte ve hře Until Dawn. S touto The Inpatient moc společného nemá, jde totiž o psychologický horor, který se hráče snaží spíš zblbnout, než ho vylekat. A za zmínku stojí i nejrůznější rozhodnutí, která ovlivní další plynutí příběhu. Skákačka Celeste asi nepotřebuje dlouhého představování. Pokud znáte Super Meat Boy nebo jiné nervy drásající, nicméně velmi návykové skákačky, tak už asi tušíte, o co jde. V traileru sice postavička obratně překonává propasti i bodáky bez jediné chybičky, ale my víme, že za takovým výkonem je pár desítek, možná i stovek pokusů. Pokud se ale chcete trochu potrápit, tahle svěžná skákačka od tvůrce oceňovaného Towerfall Ascension vypadá velmi slibně. A téměř na konci ledna vychází i další Monster Hunter. Toho se vývojáři snaží prezentovat jako mnohem přístupnější a stravitelnější hru pro západní hráče. Ortodoxní fanoušci tohoto fantasy RPGčka ale můžou zůstat klidní. Monster Hunter World by měl zůstat věrný tradiční hratelnosti. Nebudou tak chybět skvostné momenty, kdy musíte přerušit souboj s ještěrem kvůli nabroušení zbraně, jen aby vás zmíněný ještěr v následující vteřině zadupal do země. Ze své obtížnosti a charakteristicky pomalých animací nový Monster Hunter
neslevil, ale snaží se být přístupnější spíš v oblasti komunikace. Ukáže vám, kolik bodů potvorám ubíráte, co jaká třída zbraní dělá a tak dále. Větší nášup informací spousta hráčů jistě ocení, ale pokud i tohle považujete za moc velký ústupek, je možné všechny tutoriály a nápovědy vypnout. Jízdní řád nakonec uzavřeme budovatelskou strategií Railway Empire. Ta nás přenese do Západní Ameriky začátku 19. století, kde se coby dopravní magnát snažíte vybudovat vůbec první železniční síť. Vaším úkolem bude propojovat města, co možná nejkratší tratí, ale zároveň na tom neprodělat balík. Jak a kudy vést koleje ale nebude vaším jediným problémem. Vypořádat si musíte z nájezdy indiánů a špehy vyslaných konkurencí. Zkrátka na vašich bedrech spočine všechno od ostrosti položené zatáčky přes výzkum víc jak 300 technologií až po plat průvočích.